V době, kdy se na tohle koukáte, tak nejspíš už probíhá zápas mezi Vitality a Into the Breach. Samozřejmě to přeju Underdogům, což znamená Into the Breach, ale myslím si, že Vitality vyhrajou. Každopádně to není, o čem tohle video. Jelikož když se podíváme na samolepky týmu, který se dostali z kvalifikace až do finále, tak to vypadá následovně. Ten hype a změna ceny za poslední dva dny je naprosto extrémní. A například u týmu Vitality můžeme vidět tisíciprocentní nárůst. Napředpokládám, že vy asi tušíte, co se stane, když tým Vitality tenhle souboj vyhraje. Ještě větší by to bylo, kdyby samozřejmě vyhráli samotný Major. Takže pokud nějaký Vitality samolepky máte, doporučuji zatím nechat.